No, takže zdá lidí, jak jsem slíbil, tak tenhle challenge bude totální hardcore, prostě je to dobrý. Připravil jsem si pro vás, jak jsem slíbil, sirup. Tato mají průměr minimálně 35 až 40 mm, ale i tyto kotky mají minimálně 30 mm. Takže toto je naše nástroj. A mám tekutou hořčicu, tak jsem použil ze skrinky. Doma používám háčky velikosti 4, 6, 8. Piča, to bude za zbrajgl. Vyžaduje velikost 2. Ty vole! Dobrý, stačí, pojď, bych si to nedat totálně poblíl. To děláme. Pak jsem si pro vás připravil panáčka z magí a z láku od okurek. Takže to bude dneska totální hardcore, jo? Pičo, jsem přelil. To radši ne. Kápnem si tam trochu magii. Piča. A pak jak si tam navrhovali, tak si nám dám plnou tuhle polívkovou žičku z kořice. Takže, tady jsem si připravil vodu, kdybych se toho náhodou poblil. Takže, jdem na to, jo? Či já to ještě trochu zamíchám. Ty pičo! Ještě jste nikdy necítili chuť sirupu a hořčice. Piča, to bude humáč, ty vole. Tak vypadá ta sračka vevnitř. Potichu, nesmějte se, jo? Jdu do toho. Pokus číslo 1. Větší bigu jsem nepil, fakt. Pokus číslo 2. Lách od okurek a magí. Jdu na to, jo? Ty vole. To si bude chtít aspoň trošku vody. Jdeme na to, jo? Pokus číslo 2. Vypít to úplně do kapky. Piča. A teď přijde pokus číslo 3 z kořice, která mě totálně zabije. Minimálně 2 cm, které stačí k bezpečnému zabodnutí háčku. Háček uvážeme bezúzlovým vázáním, omotáme ho 15 až 20krát, dokud vázáním nedosáhneme úrovně háčku. To mi asi někdo zamnal. A můžete vidět, že to mám přesně na úrovni háčku. Tak, viděli jste, je to plný skoro. Jdu na to, jo? Teď to asi 3krát omotáme stranou háčku. Provést toho zadní stranou háčku je důležité. Ale tentokrát je správným řešením toto. Aleši. To byl challenge číslo 2. Čau lidi.
Děkuji.